Mnoho lidí má z prvního setkání s makléřem zbytečný stres. Makléř je sice obchodník s nemovitostmi, ale je to samozřejmě také člověk a jeho prioritou je uspokojení potřeb svého klienta. První osobní schůzka s makléřem bývá nezávazná. Sejdete se nejlépe na nemovitosti, makléř se vás zeptá, proč chcete prodávat, jak rychle chcete prodávat a za kolik peněz, případně jak jste k té ceně došli. Důležitý je také důvod prodeje. Zde se prosím nebojte říci skutečný důvod. Na základě toho důvodu může potom makléř opravdu stanovit správnou strategii prodeje. S makléřem projdete společně celou nemovitost, kde je dobré zmínit z vašeho pohledu pozitiva, ale současně negativa i vady nemovitosti. Makléř vám potom vysvětlí celý postup prodeje od A až do Z. První schůzka s makléřem je hlavně o důvěře, otevřené komunikaci a vytvoření plánu prodeje.